Dobrý den, vážení diváci, vážení posluchači. Dnes jsme se setkali se zakladatelkami knihkupectví Dvě veverky. Vítáme vás tady. Je to Veronika Benešová-Hudečková a Věra Opatrná. Dobrý den. A my jsme se chtěli zeptat o tom, co děláte vlastně ve vašem knihkupectví. Vy jste nezávislé knihkupectví v Praze, ale zaměřujete se především na tvorbu pro děti, na knihy pro děti. Povíte nám vlastně o tom, jak jste vznikli, proč a kdy? Ránky, tory proti a mládež jako vlastně výběrové knihkupectví, protože ta historie se datuje už do roku 2012, kdy já jsem produkovala výstavu v Muzeu hlavního města Prahy současnou českou ilustraci pro děti. A tam jsem si uvědomila, jak málo prostoru je dáno té alternativní scéně. No a pak to pokračovalo v roce 2015, kdy jsme poprvé rozbalili kočovné knihkupectví, kdy jsme poprvé organizovali ve spolupráci s obchodním domem DBK Praha na Praze 4 měsíční festival literatura věnovaný dětské literatuře, a to byl vlastně ten začátek. Ta motivace byla jednoznačná, že u nás tehdy vycházela velká spousta krásných knížek pro děti, těch nemainstreamových, a nikdo o nich nevěděl a nedali se tehdy. Ale tehdy to nebylo, takže my jsme opravdu veteránky. A můžu se zeptat, jak jste se vy dvě dali dohromady tedy? To řekni ty, Věro. Já jsem byla zanícená jako matka dětí, která chodila k Veronice nakupovat knížky, protože ona měla vždycky jako ten skvělý výběr, který já jsem nemohla najít v těch velkých knihkupectvích. No. Tak, a pak se stala partnerkou v biznesu. Ano, mimochodem, dávejte si pozor na to, když k nám chodíte, protože máme další kolegyni, která vlastně její cesta byla úplně stejná. Tak dlouho k nám chodila nakupovat, až tady skončila u nás knihkupectví. Tam zůstala. A můžeme se, no to je takový krásný příběh, když je někdo tak zapálený, že se spojí dohromady. A můžu se zeptat teda, kde vás najdou zájemci, když přijedou do Prahy? V Praze na adrese u Průhonu 17, na Praze 7 v Holešovicích, kousíček od zastávky tramvaje Maniny nebo Průhonu. Nejsme na hlavní třídě, ale obklopují nás krásné stromy, takže myslím, že to tady máme moc hezké, dá se i s kočárkem zajet dovnitř. A jinak nás potkají i mimo prodejnu, protože ten festival v DBK Praha jsme si pořád uchovali a děláme taky spoustu věcí navíc, takže i různě jezdíme po festivalu. Další vlastně to, co nás teď čeká, tak bude od Blázníkem semináře pro školy, kdy jezdíme po školách a ukazujeme dětem, jak se dělá knížka, protože kromě toho, že jsme tady knihkupkyně, tak já mám ještě nakladatelství Verzone, kde vydáváme i knížky pro děti. A takže máme vlastně takový nakladatelsko-knihkupecký workshop, kdy si děti vlastně udělají knížku a dozví se i o všech profesích. A děláme to vlastně třeba i pro starší děti, se kterými už se potom bavíme třeba i o tom, jak lze literaturu zneužít pro politické účely. A další věci, které děláme, jsou třeba, teď začínáme semináře pro pedagogy, jak vyučovat mediální gramotnost, protože máme v zádech Michálu Leteškovou, redaktorku Českého rozhlasu, se kterou jsme taky dali knížku, takže vlastně i to, jak vnímat třeba informace. Ano, teď chystáme takovou poličku, kde budeme prezentovat různé nám zpřátelené výrobce, designéry, a budou taky u nás výstavy anebo besedy třeba s mými kolegy a kolegyněmi, malými nakladateli a malými nakladatelkami, protože myslíme, že i tohle jsou témata, která vlastně by nezávislý knihkupec měl otvírat. Výborně. Takže k vám si můžou přijít do knihkupectví nejenom přečíst a koupit knížku teda, ale také různé dílny a tak dále, tak to je, děláte opravdu hodně aktivní.